moc lidí. Tak dobré ráno, já vás všechny zdravím na obou dvou stranách, byť to tak nemusí vypadat, ale tak si tady hezky stoupnu, abych na vás dobře viděl. A vítám vás na bloku expertů s Petrem Gungalou a Demagog.cz. A dřív bývalo dobrým zvykem, aby to uváděl někdo, kdo zná toho řečníka a obor, kterým se zabývá. Tak dneska jsem to já, protože uvádím svého kolegu z studia politologie. Tak se na vás tak pořád dívám, protože jsem podezřívavý, protože jsme zpět na politologii. Ale každopádně, kolega bude mluvit o projektu Demagog.cz, který možná znáte a zabývá se výroky politiků a zároveň se zabývá debatováním, zabývá se volebními studiemi a pokud jste někdy byli na mojí přednášce, kde jsem mluvil o člověku, který stáhl 20 000 výsledků z volby CZ ručně, copy-pastem do Excelu, tak to je tento člověk. A dneska už programuje v Pythonu a v R-ku, takže jako už je to zase v pořádku. Musím ještě říct jednu věc, až bude čas na dotazy, případně když budete mít čas během přednášky, vyžádejte si prosím mikrofon, i kdyby vám ho nikdo nechtěl dát, tak řekněte, chci mikrofon, abyste byli slyšet na záznamu, protože jinak nebudete slyšet, na co vám řečník odpovídá. Tak příjemný poslech a vítám kolegu Petra. Dobrý den a těší mě, slyšíte mě všichni? Okay. Tak já jsem Petr Gungala, jak mě uváděl Honza a původně tady z Demagogu měl být Honza Tvrdoň, který je v téhle chvíli exekutivní manažer, řekněme, toho projektu a je zodpovědný za všechno. Vede finanční tým, vede pravidelná ověřování a zároveň je naší mediální tváří, takže chodí do všech pořadů a podobně, když Demagog někam pozván. No, neměl čas, přišel jsem já, který jsem metodolog toho projektu, to znamená, že když je nějaký sporný výrok, který se na Demagogu ověřuje, nějaký technický problém v ověřování, tak já tam zasáhnu. Není to úplně práce na plný úvazek, ale pořád vím, co se v tom projektu děje. No, ti z vás, kteří vůbec neví, co ten Demagog dělá, OK, já moc nevím, jak to teďka aplikovat, ale OK, tak. Super. Dobrý. Demagog je fact-check politických diskuzí. Jo? Fact-check, jestli znáte něco jako PolitiFact nebo factcheck.org, tak dělá to, že si vybírá sady politických výroků a na základě nějakých předem stanovených objektivních kritérií je ověřuje. Jo, dává jim pravdivostní hodnotu, je to pravda, je to nepravda, je to něco mezi tím. A pak se snaží tyhle ověření nějak publikovat a produkovat případně i souhrnné statistiky pro jednotlivé řečníky, pro jednotlivé politiky. Kdo jsme? My jsme prostě skupina, původně to byla skupina studentů Fakulty sociálních studií, kteří vytvořili strukturu, kdy tam je jeden vedoucí, několik expertů, kteří to ověřování vedou tak nějak v praxi a pak velké množství stážistů nebo analytiků, což jsou prostě řadoví studenti, kteří dostanou výrok ověření a potom googlí, chodí na weby statistického úřadu, Eurostatu a podobně a snaží se zjistit, jestli ta věc je pravda nebo ne. A pak skrze proces dvojího ověření toho, co ten student vyprodukoval, dojdeme k tomu, že ten výrok je nebo není pravdivý. Takže tahle ta struktura tam vznikla tehdy v roce už 2011 a od té doby se drží. V praxi ten Demagog dělá to, že jednak dělá pravidelná ověřování. V minulosti jsme dělali otázky Václava Moravce a v téhle chvíli se zaměřujeme na různé diskuze, které nás v daném týdnu zaujmou jako partie a nebo otázky Václava Moravce, tak je to není až tolik těch věcí, ale to je to pravidelné ověřování a potom, když je nějaká politická kampaň, tak si vybereme předvolební diskuze, případně nějaká interview s kandidáty v významných pořadech typicky České televize, jako je Hyde Park, interview Č24 a podobně. A tam si taky vybereme nějaké faktické výroky a ověříme je. No a jak to děláme? Ten fact-checking, jak jsem zmínil, má nějaká objektivní pravidla.
Jo, je to proces, ve kterém my vezmeme nějaký faktický výrok a snažíme se v něm najít logickou strukturu toho výroku. Jo, převést ho prostě do nějaké sady logických tvrzení. Tohle je pravda na základě těchto údajů. A v následně ho po téhle analýze podrobíme testu, který už je evidenční, který hledá doklady v podobě statistik, v podobě nějakých veřejných tvrzení a prostě to asi to hlavní, z čeho čerpáme, a následně mu dáváme tu pravdivostní hodnotu. Jo, kontrola slibů je něco, co vám nemusí připadat jako fact-check, ale fact-check vlastně může zahrnovat i to, že se zeptáte, jestli nějaký slib, což je vlastně tvrzení o budoucí pravdě, je ze zpětného pohledu pravdivé, jestli se něco stalo. A tak děláme i to, že kontrolujeme sliby prezidenta Zemana. On jich nasliboval poměrně hodně těch věcí a my to ověřujeme jako výroky, jako kdyby to řekl teďka. Teď, já nevím, co to řekl, prosadím zákon o veřejné službě, řekl, tak prosadil zákon o veřejné službě, pravda nebo nepravda. No a pak specializované výstupy. Ten náš původní plán byl i v tom, že budeme dělat výstupy pro různé pro mediální společnosti, pro zpravodajské portály, ale tam se ukázalo, že to v zásadě není tak zajímavé. Takže specializované výstupy jsou především ty předvolební kampaně. No, hlídáme politiky, to jo. A jak to celý dopadne? Jako někoho vždycky napadne zeptat se, jestli ti politici teda mluví nebo nemluví pravdu v Česku. No tak 63% výroku, které jsme věřili, je pravdivých, ale je tam strašně velký caveat toho, že to prostě nedává žádný smysl, tahle statistika. Ona vám řekne, že 63% výroků, které jsme ověřili, je pravdivých, ale vůbec vám neříká, jaká je váha těch jednotlivých výroků pro daného politika. Když on řekne, že ústava zahrnuje tyhle a tyhle články, jo, tak my to musíme ověřit potenciálně, ale to neznamená, že by to byl nějak významný výrok. Když Miloš Zeman řekne, že ho Lukoil nefinancoval jeho politickou kampaň, tak je to významná nepravda, ale projeví se to jenom jako jeden další výrok. Takže ta statistika, se kterou se setkáte, když půjdete na náš web, případně když se podíváte na mediální výstupy o tom projektu, tak na tu byste neměli příliš dávat. I když je to ta věc, kterou od nás nejvíc médií publikuje, protože je asi taková nejzajímavější a má ty barvičky a tak. No. Ty barvičky jsou strašně velký úspěch. No, strašně moc výroků jsme ověřili. Tohle je z roku 2015, ta statistika. A je jich tam hrozně moc. Vlastně 12 do ČSSD. No. Velká část z nich se opakuje. A naprostá většina z nich jsou pravdy, takže to jsou věci, které často věříte poměrně rychle. Ale když si vezmete, že ten člověk může říct něco jako žádná země nikdy nezavedla systém registračních pokladen. No, kde mám stát, aby se to nestalo? Jo, tak. Dobrý. Ten celkový počet několik tisíc výroků může být dost náročný, ale pořád se ukazuje, že obecně prostě u těch politiků platí, že mluví nejčastěji pravdu, anebo banality, které vlastně nemůžou být ani nějak ověřitelné. To, co jsem zmínil, je, že dohledáváme primární zdroje. Jo, jako každý asi, pokud studujete, píšete nějaké seminární práce, tak víte, že existují primární zdroje, jako jsou statistiky sbírané statistickými úřady, a sekundární zdroje, jako jsou mediální zprávy. A úplně nejčastěji se děje to, že přijde nějaký politik a řekne, tolik a tolik peněz se ušetřilo v rozpočtu v roce 2015. A pokud to není Babiš, který je ministr financí, tak to nejčastěji ten člověk sebral z nějakého média. To sebral prostě z iDNESu, nebo mu to nějaká paní řekla, že to četla na iDNESu. Jo? A to je absurdní sekundární zdroj, že jo? Který on třeba nemá právo použít. Někdy si ale řeknete, že ten primární zdroj může být i to médium. Pokud ten člověk řekne, že to a to médium uvedlo tohleto tvrzení, tak se z toho stává primárním zdrojem. A jeden z těch našich klíčových postupů vlastně říká,
nebo snaží se určit, co je ten klíčový primární zdroj pro ten daný výrok. Třístupňová kontrola, jo, jako nejčastěji se stává to, největší problém je v tom, že my ověříme nějaký výrok a o týden později ho ověřujeme znova a ten stážista, analytik, ho ověří, je jiný a ověří to jinak. A potom máte nějakou kontrolu ze strany prostě vnějšího experta, případně toho metodologa, co jsem já, který by to si toho měl všimnout. A měl by identifikovat tenhle ten problém. Měl by prostě říct, tady máme nějaký spor mezi vlastním ověřováním. A proto se pokoušíme prostě vytvořit nějakou pevnou strukturu, kde ty výroky skutečně procházejí tímhletím relativně rigorózním postupem. A to je vždycky největší kritika, prostě, se kterou se setkáváme. Jo? A největší, řekl bych, oprávněná kritika, jo? Že ty výroky nejsou vždycky ověřeny stejně. Výběr debat. Jo? Všechny fact-checky, PolitiFact, factcheck.org, prostě vždycky podléhají kritice, že si vybírají to, co budou nakonec ověřovat. Takže když prostě někdo přijde do Máte slovo s Míšou Jilkovou, tak je pravděpodobný, že tam bude mít strašnou spoustu nepravdivých výroků. Už proto, že ten člověk je podroben relativně přísnému drobnohledu toho moderátora, nebo jak to říct. Prostě je to chaos v tom pořadu a je pravděpodobné, že on vybrepne nějakou pitomost. Stejně tak, když si vybíráme ten výrok, tak vybíráme si ty největší pitomosti, nebo si vybíráme něco, co dost možná může být pravda. A to všechno je něco, s čím lidi ten fact-check strašně kritizují. A ta asi nejzajímavější věc na tom je, aspoň pro mě, je, že často nehledě na to, jaký máme postupy, jak oprávněná je ta kritika, tak to vlastně není až tak důležité pro ten projekt. Jo? Jako, vy si nakonec řeknete, že tady vás někdo kritizuje za metodologické problémy, tady vás prostě, to je to, co já řeším jako metodolog, ale ti vaši čtenáři si stejně přečtou prostě to hodnocení toho výroku, stejně se prostě podívají na to, jestli ten politik říkal pravdu nebo ne, stejně se možná blíže informují o tom, co v tom daném pořadu zaznělo a ten benefit z toho samotného ověřování tam je, nehledě na to, jestli vás někdo kritizuje. Takže přestože tady uvádím prostě kritiku toho, jak postupujeme, jak ověřujeme, tak ta kritika nemusí být vždycky relevantní po závislosti na tom, jaké máme vlastně účely, které se stanovujeme. No a ty účely jsou pro nás v zásadě to, abychom obecně prostě, abychom donášeli nějakou pravdu do politiky, aby prostě ti politici občas si řekli, OK, možná se někdo podívá na to, jestli říkám pravdu nebo ne, a možná bych teda měl přizpůsobit to svoje vyjadřování těm mým informacím a nějakým relevantním zdrojům. A to se fakt stalo. Jo? Jako můj nejoblíbenější případ, i když je úplně obskurní, je, když Miroslav Kalousek kdysi řekl, že žádná země Evropské 15 nezavedla registrační pokladny, kromě Itálie, to řekl. A pak jsme zjistili, že to vzniklo někde v Belgii. Jo? Že v Belgii někde už prostě půl roku běží nějaký proces, kdy se ve stravovacích provozech už zavádí registrační pokladny. A on fakt o půl roku později řekl, žádná země Evropské 15, snad až na dvě, nezavedly registrační pokladny. A to si řeknete, fajn, ten člověk nejenom, že si přečetl ten váš výstup, nebo někdo v jeho kanceláři, kdo mu to potom řekl, ale zároveň je schopný na něho efektivně reagovat. Jo? To hodně závisí na nějakých intelektuálních schopnostech toho politika, ale je to strašně motivující, když se s tím setkáte, jo? Aspoň když je to takový obskurný výstup, který samozřejmě nikoho příliš nezajímá, protože registrační pokladny, že jo. A ono nakonec se ukázalo, že to byly tři země, takže jsme, když to řekl po třetí, tak jsme to museli dát jako nepravdu. Ale každopádně ta reakce tam byla. Další metriku, kterou používáme pro to hodnocení toho, jestli ten fact-check je úspěšný, je to, jestli nás prostě někdo jakoby oceňuje. Že jo? Co je spousta ocenění typu křišťálová lupa, ve kterých můžeme kandidovat a tam jsme měli nějaké úspěchy. Měli jsme křišťálovou lupu z roku 2013 za nějaký nový projekt nebo online projekt, nevím co. No a to je super, protože zase pro ten tým je to hrozně motivační, kdy nabírete nové stážisty, nové analytiky a zároveň v té chvíli jste medializovaní tím, že někdo uveřejní tuhleto informaci. No a
Ještě se dostanu k tomu, co vlastně považujeme za ty nejdůležitější výstupy toho projektu. A plány do budoucna to tady je proto, že jsme tu prezentaci připravovali k něčemu jinému. No. Ale teď obecně k tomu, jak ten projekt vznikl a co z něho, jaké lekce si z toho můžete odnést, pokud chcete zakládat něco vlastního. Jo? To je pro mě asi v té prezentaci by mělo být nejdůležitější, protože že vás to musí zajímat demagog, ale třeba budete mít nějaký vlastní projekt, ve kterém budete chtít sledovat nějakou jakž tak úspěšnou trajektorii, kterou ten demagog nastavil. No. Ten projekt byl vlastně založen tou skupinou studentů tady na FSS. Strašně důležitou roli tam hrálo to, že jsme měli jako tým vedený populárním, několik skupinou populárních studentů, velmi inteligentních, kteří byli ochotní tohleto vést do budoucna. A zároveň, že se oni stanovili nějaký zajímavý účel, se kterým dokázali prostě oslovit ty studenty, i když neměli jako nic v ruce, jo? Neměli žádné financování ještě z počátku a neměli jako žádný předchozí úspěch v něčem srovnatelným. No, tady vidí trochu Honza, protože tehdy se podílel na zakládání toho projektu. Já ho tam ještě zatáhnu. No, ten náš plán byl, že si řekneme, že ověříme každý týden Moravce, a že tím pádem ten demagog nějak etablujeme a potenciálně navážeme i dlouhodobou spolupráci otázkem Václava Moravce. Ale toho byl ve skutečnosti jako nějaký plán B, že jo? Náš úplně nejlepší, nejideálnější cíl byl si začít ověřovat, stát se nějakým nezávislým mediálním portálem, mít spoustu návštěvníků, mít prostě dopad v politických kampaních až na rok 2015, kde se žádné konaly, jo, mít prostě nějaký poutavý, zajímavý přístup k veřejným vystupením politiků a nějak tímhle způsobem jako dramaticky ovlivnit české mediální prostředí. A potom případně vytvořit nějaké datablogy a tak dále, vést veřejné diskuze, konference. A prakticky nic z toho se nerealizovalo, protože ten projekt jako narazil na to, že to, jak byl založen, se stavilo na jako intenzivní práci relativně malé skupiny lidí a na tom, že je schopný zmobilizovat ty studenty. Ale i tak, i když si vezmete, že prostě to nemělo tenhle ten cíl, tak ten výstup je nakonec strašně zajímavý. Jako vy máte jeden nápad, dostanete, bylo tam nějaké financování později od jednoho evropského projektu, a ve výsledku si vytvoříte prostě zpravodajský portál, který má relativně jako podstatný dopad na podobu některých politických kampaní a který že leta poskytuje ověřování prostě politických diskuzí. To je jenom taková poznámka k tomu. No. Startovalo to jasně Ondřej Lunter a tady Honza Martínek, on to nevidí, ale je tam. No. Ten strašně zajímavé bylo, že když jsme začali, tak my jsme čekali, jako že ten start probíhal v době, kdy se nebyla žádná významná politická kampaň, blížily se volby v roce 2012 a to bylo ještě relativně daleko, to byly krajské volby, senátní volby, to nikoho příliš nezajímá. Tak jsme měli za to, že budeme mít nějaký takový suchý provoz, kdy uvidíme, jak to celé probíhá. A potom se ale stalo to, že ten největší mediální jako dopad, který ten projekt měl, byl už tím, že začal. Jo, to byly, všechna česká média vyšla se zprávou, skupina studentů v Brně se rozhodla ověřovat politické výroky, něco podobného. Jo? A to bylo strašně divné, jo? Jakože my jsme si uvědomili, že ten projekt už tím svým startem a tím, jaký má charakter, tím, že to jsou studenti, že to je nezávislý projekt, že to nemá jako prachy, tak má jako nějaký výrazný, já nevím, halo efekt, nebo jak se tomu říká, a má jako tuhletu příležitost se od počátku strašně jako prosadit na té mediální scéně. A my jsme to vůbec nevyužili, protože potom žádné ty kampaně nebyly, kdybychom to spojili s nějakými volbami a podobně, tak
díky tomu můžeme získat nějaké pokrytí i pro to další ovědování. Ale to v podstatě zemřelo po těch pár dnech a týdnech, kdy ten projekt jako začal. Samozřejmě dozískali jsme lajky na Facebooku a takové věci a lidi o nás potom víceméně věděli, ale bylo by super, kdyby to začalo už, když ten projekt byl v nějakém připravený na lepší provoz. Jo, a potom, co to začalo tímhle způsobem, tak vidíte, jako jak se vyvíjela nějaká ta mediální prostupnost toho projektu. Prakticky jediné, nějaký jedný relevantní nárůst medializace toho projektu byl na přelomu let 2012 a 2013, kdy byly prezidentské volby. A takže z hlediska toho projektu toho znamená, že my jsme celou dobu se ten projekt pokoušeli především udržovat a nějak etablovat a připravovat ho na to, aby v okamžiku, kdy přijde nějaká ta klíčová, krizová doba, kdy se lidi budou reálně zajímat o to, kdo mluví a nemluví pravdu, aby byl připravený nějak zasáhnout a aby prostě měl ty postupy k tomu, aby to vyrování proběhlo. A to se dělo skrze prostě toho dobudování toho týmu. Jo? A to je jako pro ten neziskový projekt je to asi to hlavní. Že jo? My se snažíme vlastně vybudovat tým lidí, kteří budou ochotní věnovat svůj čas úplně bez jakéhokoliv nároku na odměnu na cokoliv k tomu, aby prostě seděli hodiny a hodiny nad nějakým politickým výrokem, analyzovali ho, hledali informace na netu a psali o tom relativně jako komplikovaný výstup. A pak se ještě případně hádali s nějakým diskutérem někde, který to kritizuje. Co to je teda za lidi potom? Jakože koho jsme to nabrali? Zpočátku to byli nějací kamarádi Ondřeje Luntera, prostě naši známí. Ale pak se strašně ukázalo, že když někomu nabídnete, aby pracoval zdarmo, tak to spousta lidí jako vezme. Jo? Že v Česku je asi hrozně jednoduché ještě pořád nabídnout neplacenou stáž nebo nějakou externí participaci na projektu. Stačí, aby měl trošku jméno, aby měl web, aby vypadal, že je OK. A rozešlete maily, napíšete příspěvky na facebookové skupiny a najednou máte třeba desítky zájemců o stáž. Já si pamatuju, že v roce 2014 jsem poslal hromadný mail studentům u nás na politologii a přihlásilo se jich 75, jo, což bylo snad pětina toho oboru. Jo. To bylo úplně hrozně moc, musel vybírat pomocí dopisů a tak, ale to bylo strašně úspěšné. Takže lidi byli ochotní pracovat zdarmo. A člověk si řekne, to jsou blázni, ale asi částečně využíváme toho, že ti lidi chtějí mít na CVčku nějaký zajímavý projekty, ukázat, že jsou byli politicky občansky angažovaní a podobně. Ty požadavky přitom byly docela velké. Jo? My jsme potřebovali 25 lidí na fact check, protože se dělalo pravidelné ověřování a zároveň bylo potřeba mít připravený lidi na nějaké zvláštní diskuze, jako byly ty předvolební speciály. A taky, když jsme získali nějaké prostředky, tak to většinou bylo na nějaké specializované ověřování typu sociální inkluze, evropská politika. A na to taky potřebujete nějaké separátní lidi. A vůbec nebyl problém najít ty lidi. Jo, jako my jsme prostě dělali nějaký kontinuální nábor a pořád jsme měli spoustu lidí. A ten tým se nějak budoval. Ale ten tým potom jakoby podlehl strašnému množství problémů. Jo? Jako jednak ten dobrovolnický charakter je problém v tom, že zaprvé ti lidi chtějí nějakou, z našeho pohledu, jak to bylo, pravidelnost té práce. Jo? Oni že pracují, někde mají školu a vydělávají peníze, jak je někde jinde, že jo? A potřebují mít jasně jako specifikovaný čas, kdy se budou věnovat tomu demagogu. A tohle nás strašně omezovalo, prostě protože ty diskuze se mohly vytvářet jako v průběhu týdne, jo? Nebo nějak nahodilo. Nebo nám někdo napsal z Innesu, že si pozvou Okamuru na interview, a jestli bychom to neuvěřili. A to jsme nemohli nikdy slíbit, prostě protože ti naši dobrovolníci nebyli dostupní. Druhá věc je, že ti dobrovolníci byli i mezi těmi, kteří to celé organizovali, jo? Mezi těmi experty. Jo? Já jsem taky dobrovolník. A potom
když že ten člověk je starší, nejde si práce nic podobného, tak má jako strašný problém zároveň se prostě věnovat těm velkému množství nějakých stážistů a zároveň prostě dělat tu práci jako nějak podobně. Ale s tím, že to, k čemu jsem jako došel já jako jednak na Demagogu a jednak na potom další organizaci, kde jsem vedl nějaké stážisty, na koho volit, to je to, že vy si vlastně vybíráte, jestli k těm lidem budete potom přistupovat, když máte práci zdarma, jako k lidem, anebo k robotům. Jo? Ono to zní divně, ale prostě, když máte lidi, tak lidi jsou strašně efektivní v tom, že oni si můžou být nadšení do něčeho, ale budou se tomu věnovat relativně krátkou dobu a budou to dělat třeba nějaký nesofistikovaně. A co vy chcete vytvořit, je systém, kdy k těm lidem, co pracují zdarma a mají strašně nízkou intenzitu zapojení do toho projektu a už z toho nejsou tak nadšení, jim vytvořit nějaký jednoduchý, přímočarý postup, kterým se do toho projektu můžou zapojit, který jim říká přesně prostě v pondělí ve 14.00 se podívej na tenhle ten web a ověř tuhletu věc tímhle tím postupem. Jo? A tohle to může znít jako, že toho člověka využíváme prostě k práci zdarma, ale pro ty stážisty je to často hrozně uspokojující. Jo? To mě vždycky překvapilo, že když oni potom po měsíci dvou nám třeba řekli po skončení toho projektu, co se jim líbilo, nelíbilo, tak největší problémy byly vždycky v tom, že si nebyli jistí, kdy se mají té práce věnovat, nebo že měli pocit, že tlačíme do práce v nesprávnou dobu. A největší pozitiva pro mě bylo, když ta práce byla jasná, přímočará a byli přesně věděli, co budou dělat. Jo? Takže prostě, kdybychom mohli to dělat strojově, tak to můžeme dělat, ale ti lidi byli nejspokojenější vlastně, když nejlépe napodobovali nějaký stroj, který by to ověřování dělal automaticky. A zároveň ty výstupy byly nejlepší z hlediska toho, že by nebyly jako požděné a tak. Ale co potom jako ke zvážení je, že když chcete, že existuje asi určitý typ lidí, kteří jsou ochotní jít na nějakou tu stáž nebo jít do nějaké takové dobrovolnické práce, kde se k ním přistupuje trošku jako k robotům, jo? Zejména když ten projekt začíná, nebo když se etablují nějaké ty metodologické postupy, tak ta intelektuální náročnost může být vyšší, vy si nemůžete být jistí, kolik toho času tím ti lidi budou moct strávit a potom nejste schopni napsat jako nějaký jednoduchý postup pro ně, nejste schopni z nich udělat ty roboty. A v tom směru je potom dobré prostě na začátku pracovat prostě s tím nadšením a využít to a pokud si se co nejdřív prostě etablovat ten systém tak, aby tu automatickou práci založil. A potom totiž, když máte větší objem té práce a potřebujete, aby ten projekt pokračoval pravidelně s relativně velkým množstvím toho ověřování, tak už potřebujete mít ten jasný postup. A také máte různý druhy výstupů, že když máte blog, tak ten vám nemůže napsat člověk, který není nadšený z toho tématu, není jim zaujatý. Zatímco, když jde o nějaké ověřování toho jako striktního charakteru, tak to přesně tak může udělat. No, tak to je jako ke zvážení, pokud to, co mě napadlo, když jde o tu naši dobrovolnickou práci. Jo, já tak směšuju různé prezentace, které jsme připravili v posledních několika letech, takže si všimejte toho, že to je každé formátované jinak. No, co teda děláme, jo? Jako co vás možná ještě může zajímat, je jak vlastně reálně jako konstruujeme to naše vyhodnocení toho projektu, toho výroku a to naše odůvodnění a co je tam zajímavé. Že my se snažíme koho dát pravdu, jo? Jako zjistit prostě, co je pravda vlastně na tom daném výroku. No, co to vlastně znamená? Jo? Že my si identifikujeme nějaké to zadání, jo? Řekneme prostě, co přesně řekl, jako formuluje. A na základě toho prostě pro nás ten stážista napíše nějaké vyhodnocení. A my potom musíme přistupovat k tomu, jestli to vyhodnocení svým logickou strukturou odpovídá tomu správnému vyhodnocení té pravdy. Jestli prostě je logické, jestli je stylisticky správné, jestli je gramaticky správné a tak dále. Nesmí prostě být nějak rozsáhlé, musí to to vyhodnocení je samo o sobě vlastně mediální výstup, který si kdokoliv může přečíst a kdokoliv pro nás může vytknout, že nezní dobře nebo není logicky správné. Mám tady nějaký příklad, kdy se stážista prostě pokoušel ověřovat nějaký výrok
a našel v ně a zanechal tam spoustu chyb. Jo? Tady si všimnete, že prostě ono to může znít sofistikovaně ten jazyk, no, jak pro koho, ale budiš, a může být jako relativně přesný v tom, co se snaží vyjádřit, ale když vidíte podmínečný část, jo, dal by se něco brát, je v obecnějším smyslu jako pravdivé, tak je jasné, že ten náš jako stážista si nebyl jistý a že se nám pokusil jako něco podsunout. Jo? A strašně velká část té práce, kterou dělá ten metodolog a ten další člověk, který ověřuje nad ním, je, že se pokouší jako vlastně rozkodovat ty tvrzení těch stážistů a zjistit, jestli se nepokusili se nějak zjednodušit toho hodnocení a nebo nějakým způsobem třeba si nebyli jistí a zakryli to sofistikovaným jazykem. No, já to asi nebudu tak procházet, to je strašně složité. No ale, co vlastně jim říkáme, je hledejte nějaké obecně nějaké relativně přesné statistiky, jo. Vím, proč policie, a to je, co se týká toho výroku. Jo. Náš jakoby, ten problém v tom hodnocení je potom v tom, že když stanovíte relativně jako striktní postup, kterým ten stážista postupuje a říká prostě, vytvoří tady nějaké odůvodnění, na základě toho si ho někdo poslechne, přečte a ohodnotí, tak se že často najde nějaké chyby v tom postupu a řeknete si, toho by se dalo napravit tím, že tam přidáme dalšího člověka, toho by se dalo nějakým způsobem uvěřit, ale tím, jak je ten systém jako postavený na dobrovolné práci, tak ta komplikace, která je spojená s tím, že se na to musí dívat více lidí, může být docela velká. A vy potom už se rozhodujete ne na základě toho, jestli ten stážista jako postupoval správně, ale zase, jestli máte kapacitu na to ověřit, jestli postupoval správně. A to potom jde samo o sobě proti tomu účelu toho projektu. Že jo? Jako my se snažíme co nejjednodušším způsobem ty výroky ověřit a to je nezbytná podmínka pro to, abychom to dělali efektivně. Takže když se podíváte na nějaké výstupy demagogu, tak často uvidíte, že jsou jednoduché nebo někdy, že jsou i až jako plitké v tom, že si vybíráme jenom nějakou tu nejjednodušeji ověřitelnou věc, ale kdybychom se prostě pokusili mířit výš, tak je to často jako vede ještě k horšímu výstupu, než jaký máme. No, nevím, jestli tady máme něco zajímavého pro nás. Jo, no, že jsme se vytvořili takovouhle trojstupňové ověřování, které je navíc efektivní, jak z hlediska toho organizačního, to znamená, že jsme schopni prostě jasně přiradit u člověka s určitými požadavky na tu stáž a člověka s určitými intelektuálními jako kapacitami pro přesně danou věc. Jo? Když prostě někdo má ochotu věnovat se tomu googlení a vyhledávání a chce mít prostě položku na CV, tak je dobrý analytik. Když na to někdo nemá tolik času, ale baví ho koukat na ČT24 jako tvrdoně, tak dělá experta. A když na to někdo nemá čas vůbec, tak dělá metodologa. No, ve výsledku toho bylo naše jako poučení, které jsme z toho měli. A to už asi není tak. A do budoucna bychom chtěli nějaký slik cool design těch odůvodnění, což se snad stane. To, co nás potom zajímalo, jak se tohle hezky vyobrazí, je jako stanovit se, to už vlastně od počátku jsme uvažovali, co jsou teda nějaká kritéria, na základě které bychom měli hodnotit tu naši vlastní úspěšnost s tou prací v tom fact-checku. Jo? To je strašně těžký. Jako, hodnoťte, jako jakým způsobem jste prosadili pravdu někde v české politice. Máme nějaké jako měřítka medializace, máme nějaká měřítka toho, jak se o nás zmiňuje ten politik a jestli někdo, ideálně ten politik samotný, se třeba zmíní o tom, že by demagog mohl ověřit prostě tu jeho věc, co se taky stalo. Typicky to řeknou něco jako nějací studenti z Brna nebo něco podobného, by nám to ověřili nebo by vám řekli, že to není pravda.
Ale to vlastně není to naše kritérium, že jo? To naše kritérium není o tom, kolik lidí se o nás zmíní, ale do jaké míry se jakoby držíme toho etosu, který říká, který říká prostě hledejte pravdu v té politice a snažte se ji ukázat lidem. Což prostě může znamenat, že nakonec oslovíme relativně menší množství lidí, ale nestaneme se díky tomu prostě jenom nějakým blogem nebo komentářem někde u nějakého média. A nejlépe toho bude ukázat ve srovnání tří různých výstupů, které jsme dělali v průběhu těch posledních let, a to je hodnocení ke krajským volbám, k prezidentským volbám a k parlamentním volbám. Jo, my takhle to říkám, aha, to jsem si měl předtím. No, že to jsou věci, které prostě my reálně zhodnocujeme, když si říkáme, jestli ta naše práce je úspěšná. No, to jsou ty tři věci, ke kterým se teďka budu věnovat. Krajské speciály, jo, my jsme si říkali 2012, super, jsou volby, bude strašně moc nějakých politických debat, bude se o tom psát v regionálních médiích, někde místně, bude spousta výroků, budeme mít co dělat. Ale ukázalo se, že ani nejenom v těch velkých krajích, ale prostě skoro ani v těch velkých krajích nebyl jako prostor pro to se prosadit v národních médiích. To znamená, že prakticky nikdo nenapsal o tom, že ta diskuze se odehrála a že ji někdo ověřil. Když už někdo psal, tak to bylo o tom, že nějaký konkrétní politik řekl nějakou absurdní věc. A to byly absurdní věci, to nebyly nepravdy, protože ten politik samo o sobě, pokud je na pouze krajské úrovni, tak prostě není pod takovým drobnohledem jako ten národní. A zároveň ani ta regionální média se toho zpravidla nevšimla, protože u nich zase byl problém je z naší strany oslovit. Jo, my jsme zjistili, že oni prostě nereagují na naši snahu jim podsunout něco, co se týká jejich kraje, protože mají pocit, že jsme národní projekt a že to je něco, co by si měli dělat, co by si to médium mělo dělat samo. Já myslím, že za to, že oni budou strašně rádi, že dostanou nějaký obsah, jo, že to jsou lidi, kteří prostě nemají žádný obsah, vždycky se to snaží nějak kuchtit, ale vůbec o to nemají zájem. Takže bylo pár médií jako regionální deníky, které nás občas přebrali, ale skoro žádný národní. A ten nárůst celkového jakoby návštěvnosti demagogů se rovnal možná čtvrtině nebo pětině toho, co jsme zažili v prezidentských volbách. Jo, takže to bylo jako z našeho pohledu trochu absurdní, ale přiznám, to zněly jako kolikrát strašně vtipné výroky, jo, jako že lidi prostě vůbec nevěděli, kolik dostávají zaplaceno. Jo, tak to byl zase Michal Hašek, který dostává zaplaceno strašně moc, jo. Nejzajímavější prezidenti, že jo, to byl přesně vrchol projektu z pohledu zájmu veřejnosti. Ale co to pro nás jako znamenalo, že jo? Ti prezidenti, to bylo konstantní ověřování po prvním kole teda hlavně, konstantní ověřování Zemana a Schwarzenberga a v zásadě těch samých výstupů pořád dokola, jo? A my se potom už jako dostáváme do situace, kdy sice každý další výstup, který řekne, že Zeman lže, pokud jde o nějaký Lukoil, je strašně jako úspěšný a dostane jako hodně mediální pozornosti, ale otázka je, jestli to naše práce, jako v té chvíli už na to opakovaně upozornit, anebo bychom to měli prostě dát ven a nechat lidi zhodnotit, protože každý jako náš scénář to minimálně už věděl předtím, nebo věděl to po tom prvním výstupu. Ale bylo to docela úspěšné. Jo? To interview 24 bylo jakž tak jako sledováno. My jsme dělali takový ti absurdní kandidáti jako Okamura a Bubošíková. Ti byli strašně zajímaví v tom, že se ty výroky ověřovaly zábavně, jo? Když prostě mluví o něčem o Švýcarsku a tak dále. Ale zároveň byly strašně těžké tím, že ti lidi hodně používali obecná tvrzení typu nikdo nikdy neudělal tuhle a tuhle věc, jo, a zhodnujte tenhle takovýhle výrok. Prezidentské debaty, ty byly super a to je něco, co to přesně ukázalo, že ten projekt má jako relativně úzce specifický prostor, kde se může jako medializovat, jo, tím, že za to dělá Politifact, za to dělá factcheck.org, oni ověřují spoustu lidí, oni se kolikrát věnují nějakým regionálním politikům prostě v Iově,
ale to neznamená, že by z toho měli jakékoliv jako zajímavé mezimediální výstupy. To nejdůležitější, to jediné, co čím budu citovat, je, když nějaký jeden ze dvou nebo ze tří nejzajímavějších politiků v Americe a stejně tak u nás v Česku řekne něco nepravdivého. A nikdo se nezajímá o to, jestli ten demagog ověří správně nebo ne, stejně jako se lidi nezajímají o tom, kolik, jestli ten fact-check dává správný počet pinokí, nebo to je politifact, jo, prostě vám to převezmu už prostě proto, že to je zajímavé a že se to věnuje tématu, které je prostě aktuální. Takže jsme dělali ty duely. Pokusili jsme se, že naše úvaha byla, ten projekt je veřejně přínosný, tak by bylo ideální spolupracovat s ČT, jo? Nebo s nějakou prostě, že, s nějakou veřejnou institucí. Tam se ukázalo, že ČT se nahrává, že? No, ČT prostě, že narážíme jako na nějaké institucionální překážky toho typu, že ta ČT se může bát, že by někdo mohl zpětně hodnotit, jakým projektům dávala jako přednost v těch svých výstupech, a že by si někdo mohl říct, že ten demagog na základě svého personálního složení a tak dále není neutrální. A ta ČT proto neposkytla nikdy žádné jako argumenty, ale přestože prostě ti lidi, kteří byli v té tvorbě toho pořadu, byli zpravidla nadšení z té možnosti spolupráce se studentama, získat vlastně, aby nadšení z toho, že by získali zdarma obsah, který by byl zajímavý pro to jejich interview, zdarma prostě něco, co potom můžou dávat na sociálních sítích a tak dále, tak to nikdy neprošlo prostě přes ty lidi výš, jo. A to přesto, že nám někdy Dvořák tehdy vyjádřil podporu, prostě tohoto nemělo žádný úspěch. A to je zajímavé, jakože že ta institucionální bariéra prostě spojená s tím jako veřejným, s tou veřejnou institucí je hrozně tvrdá, no, ta byrokratická bariéra. No ale ano, diskuze s Emanem Okamurou byly strašně zajímavé. Hyde Park, jo. Hyde Park je hrozně úspěšný na Facebooku a ti lidi jsou aktivní potom na Twitteru i ti tweetfurci. Takže tohle byla věc, která měla jako strašně zajímavý dopad a vyvolala relativně i diskuzi o tom, co ten demagog jako dělá, jak to věří. To byla jedna doba, kdy jsme měli i nějakou jako metodologickou kritiku k tomu, co děláme, která byla relevantní a byla zajímavá. A to je zajímavé, jakože ty jednotlivé pořady ČT, jak člověk by to měřil prostě jenom na základě toho, jaká je sledovanost, ale mají i úplně odlišnou, a nevím, jestli to je odlišná divizická struktura nebo něco takového, ale prostě úplně odlišnou reakci z hlediska těch posluchačů a diváků na to, co tam zazní. Jo? Prostě na to, že ten dopad toho pořadu je úplně jiný. Myslím, že to prostě srovnáme počty diváků a že tohle to vám ukáže, jak to z toho bude, a vůbec to tak nebylo. A jo, měli jsme nějaké statistiky, no, tak Zeman na tom nebyl úplně nejlíp. Ale zase je statistika, která není nezbytně jako úplně relevantní, jo, že prostě když Fisher něco říká, tak to jsou vždycky banality typu prostě venku svítí slunce, jo, ale Zeman chce být kontroverzní. A s tou kontroverzí prostě přichází i prostě nějaká nepravda, no, sem tam, řekněme. No a měli jsme ohlas na ty výsledky a díky tomu, že to bylo i kontroverzní, tak to převzala média. A potom ti lidi, kteří reálně dělali ty debaty, jo, například, to se bylo myslím i u Moravce, ale to je nově, reálně použili v té debatě to naše ověření k tomu, aby konfrontovali toho politika s tím, co se tam stalo. Jo. Prostě bylo to pro ně dostatečně zajímavé na to a dostatečně relevantní z hlediska toho původu, že to prostě nebyl nějaký komentář, někdo to vás řekl, ale tady nějací studenti jasně říkají, že nemáte pravdu, ale na to, aby to tomu člověku předhodili prostě v nejsledovanějším pořadu, ve kterém bude před těma volbama. Jo, což ukazuje na to, že ten charakter toho projektu, i když je neziskový a takový, jako člověk by řekl na vodě, jsou to studenti, je dostatečný na to, aby měl takový přesah, ale jenom je prostě problém v tom, najít nějakou instituci, která s váma bude spolupracovat. Jo, sdílel to Dinsmír, no, tak
ne, moc mu to nepřineslo. Ten dopad na tu kampaň nějaký byl, my samozřejmě nemůžeme říct prostě, že nás to kvantifikovat, nemáme ani žádnou metriku a kdo ví, možná, že když prostě lidi, když ta nová konfrontovala Zemana s nějakou lží o Lukoilu, tak ho mu to pomohlo, protože se mohl vymezit vůči médiím, což on dělá. No, jako my, to my nedokážeme posoudit, ale prostě z našeho pohledu, kdy my chceme ukázovat nějaké jako pravdy, nepravdy v politice, to bylo cool. Vymyslel tvrdoň. No a tohle jsme potom dělali v těch samotných duelech. A strašně cool na tom bylo to, že ty výstupy byly sledované tolik jako celá naše prostě předchozí roční práce, ale byly těch výroků bylo strašně málo. Takže to se dalo vyřešit docela efektivně. Jako někdy prostě je vidět, že celá ta naše práce předtím spočívala v tom, že jsme ten projekt jakoby udržovali tak, aby byl připraven v téhle věci se reálně nějak prosadit. Nebyla jako věcně až tak důležitá. Jo? Bylo to prostě o tom, že se připravujeme na to, až přijdou nějaké zajímavé volby z hlediska té medializace, ale připravení jsme na to aspoň nějak tak, že byli, takže to potom mělo pozitivní dopad. No a bylo tam spousta zajímavých výroků, já to asi nebudeme řešit. No a pak byla sněmovna. Že my jsme přesně čekali, že to bude strašně zajímavé tím, že budou tam straničtí lídři, budou diskuze v krajích a podobně. A zase to mělo ten problém toho, že ani ti straničtí lídři často nejsou ty nejzajímavější osoby prostě pro tu danou, pro ten mediální prostor. KDU a Svobodní byli nadšení z toho, že se o ně vůbec někdo zajímal, to bylo jako nadšení z toho, že jsme to ověřovali, ale vůbec jsme neměli, vůbec z toho nebylo prostě nějaké jako mediální pokrytí. Cibulka, pravý blok, ten z toho nadšený úplně nebyl, ale tak to chodí. Ověřovali jsme, tam se taky ukázalo, že před těmi volbama často prostě přijdou nějaké požadavky ze strany různých médií, abychom ověřovali konkrétní diskuze. A tady už se přesně projevilo to, že ten projekt musel vážit prostě to, jestli přistoupí na ověření placené médiem, které bylo evidentně prostě zaměřené ve prospěch určité politické strany. Jo? A to bylo to něco, na co jsme prostě přistoupit už nemohli, jo? Protože ne, že by ta média byla někým vlastněná, ale prostě vybírala si vystoupení lidí, kteří byli proti Andreji Babišovi. No a jo, a bylo tam spousta těch různých výroků a Babiš. Ale to zajímavé na tom právě bylo to, že ta sněmovna, máte pocit, jako, že ty sněmovní volby jsou mezi krajem a prezidentem, jo, je to přesně jenom ten premiér je klíčová osoba v České republice a zároveň je to jako ty volby jsou silně personalizované, když tam vystupuje Babiš a podobně, ale není to vůbec tak z hlediska toho mediálního pokrytí těch voleb. To mediální pokrytí se daleko víc věnuje prostě ODS-ce, straně a nějaké té kolektivní, tomu kolektivním popisu té situace, spíš než aby jako zdůrazňovalo ty osoby. Což přesně ukazuje, že když se my jako fact-check prostě budeme zaměřovat na volby, které jsou vedeny stranami, tak nejsme schopni prostě nějakým způsobem se prosadit jinak, než tím, že bychom řekli, tahle ta strana lže ve 30% případů nebo něco podobného. Což je ale strašně nerelevantní a nerealistické a nemůže to nějakým způsobem prostě, že není to už fact check potom. No. A i ty, kdy jsme v těch volbách zase prostě ze strany těch malých stran měli nějaké pozitivní dopady. No a úplně nakonec bych ještě zmínil, to je nějaká prezentace, kterou jsme měli snad v Gruzii, takže to bude asi anglicky celé. Jo, jako když to nějak shrnout, tak co byly prostě pro nás ty klíčové body pro tvorbu toho projektu, jakž tak úspěšného. Jo, první věc, lidi jsou ochotní pracovat zdarma. Univerzitní studenti mají spoustu volného času, zvláště když studují na FSS. A myslím, že nemáme žádného lékaře nebo tak něco. A prostě
mají intelektuální kapacity na to, aby to dělali, to znamená, že prostě věnují se běžně, dělají nějaké seminárky, pracují se zdroji a tohle nejenom, že jim umožňuje jako použít jejich existující zkušenosti, ale zároveň z jejich pohledu tohoto rozvíjí ty jejich jako skilly, pokud jde o vyhledávání zdrojů, psaní těch textů a tak dále. Takže oni to vnímají jako naopak benefit pro ně, přestože z našeho pohledu dělají práce zdarma. Jo, to bylo perfektní. Když jsme srovnávali ten náš postup z té práce zdarma, tak jsme jasně viděli, že oproti tomu slovenskému modelu, kde Slováci mají Demagog.sk, bylo daleko efektivnější prostě ta krátkodobá spolupráce, zatímco na Slováci prostě spolupracují s těma lidma leta. Jo, tam ti Slováci postupně odumírají, jo, tím, že ty jejich výstupy nejsou medializované a nejsou. A je těžké prostě něco takového dělat leta bez toho, abyste viděli, že se něco mění, jo? Protože v politice se prostě nic tak rychle nezmění. Takže to naše poučení bylo jasné, vzít si pár lidí, nic jim na to nedat samozřejmě, a mít tam krátkou dobu, jo? Je to jako zaškolit, nechat jim pár měsíců dělat tu stáž a potom že je poslat pryč. No, nechat to, snažit se, aby ti lidi nebyli zatěžováni nějak jako extrémně, a to ani v nepravidelných výkyvech. Jo? Když tomu člověku řeknete, budeme vás v průměru potřebovat 20 hodin měsíčně nebo nějakým jiným intervalu, tak to bude pro něho strašně těžké, jo, ta práce. Jo, nemůžete od studenta nikdy požadovat, aby se odbytoval víkend nebo ne. Lidi mají spoustu volného času, ale zároveň nikdy nemají čas, když se zeptáte den, dva, tři den. Nevím, jak to přesně funguje. No. A zároveň zdůrazňujete vždycky tu hodnotu té zkušenosti. Jo. My jsme měli lidi, kteří vezali ten Demagog tu jako v CVčku a dostávali nabídky od nějakých soukromých společností, které oni třeba neměli žádné skilly, ale nebyl pro ně problém ukázat, že v průběhu toho studia dělali nějakou občanskou participativní práci, nebo jak to říct, byli angažovaní, neflákali se, a ten Demagog byl pro ně nějakým jako dokladem toho, že něco dělali. A zároveň tam měli jasný jako textový výstupy, zvláště když dělali nějaký blog, takže prostě mohli tomu zaměstnavateli ukázat prostě toho, co jsme udělali. Měli jsme lidi, já nevím, z úřadu vlády a z nějakých ministerstev taky. Takže to sice není dobrá finanční pozice, ale je to hezká. Snažili jsme se najít vždycky lidi z různých prostředí, to znamená nejenom prostě lidi, co jsou na FSS a studiu politologii, ale lidi, kteří dělají zároveň práva, zároveň se věnují nějakým technickým oborům, a ideálně zároveň lidi, kteří dělají PR, tak aby mohli psát. Jo? Ono tohle bylo asi nejtěžší, najít lidi, kteří uměli psát. To se nakonec ukázalo, že nejdůležitější bylo každého donutit, aby napsal aspoň někde nějaký blog. A potom se ukáže, že za prvé toho člověka, že ta věc může bavit, a za druhé, že to může umět dělat, i když třeba nikdy nic takového jako nepsal. A zároveň se ukáže teda, kdo na to je absolutně nevhodný, jo. Ale vůbec se nám neosvědčilo zkoušet se najít někoho, kdo by dělal PR od počátku, protože ti lidi byli vždycky buď to neschopní, anebo se nám nikdo neozval. Tož bylo strašně, strašně divné. Korektoři, člověk se byl strašně, strašně překvapený tím, jak špatná gramatika je u studentů, kteří mají za sebou prostě desítky a desítky stran, jakých chyb se můžou dopustit. A mít někoho, kdo se vyzná jako v žádání o granty. Jo. My jsme nakonec na začátku měli úspěch z Mládeží v akci, která už dneska asi neexistuje, a později ten největší jako finanční přínos pro ten náš projekt byl z takových individuálních akcí, jakože OSFka vyhlásila nějaký grantový projekt a nějaký Severomoravský kraj měl něco, a to jsou věci, které prostě musíte asi znát předem, nebo googlíte prostě, kde jsou různé granty a sledujete neziskovky.cz a podobně, ale musíte mít někoho, kdo má jako zkušenost prostě s psaním těch grantů. Hodně toho je kopy Ctrl-C, Ctrl-V,
ale není to všechno. Jako vždycky tam je ta snaha identifikovat ty administrativní požadavky a ty formální požadavky, naplnit ty formální požadavky žádosti. Jo. Co znamená, když potřebujete doklad o právní subjektivitě a tak dále. No, to je kontrola, jo, potřebujete nějaký peníze, to je super. A jasně, strašně nás jako pozitivně překvapilo to, jak ochotná byla některá média s námi aspoň o té věci mluvit. Jo. Když, že vy, není těžké prostě pozvat nějakého novináře na pivo, seznámit se s ním a potom on je daleko otevřenější k tomu, aby se já jsem jako přešel k medializaci, ale jako to jen. No, aby potom o vás psali, jo. To bylo to nejvíc, my jsme byli vždycky na nějakých konferencích, kterých se účastnila různá média, a to nejvíc, co nám nejvíc vytýkali, bylo, že jsme s nima nikdy nebyli na pivu, jo. Že prostě nás nikdy neviděli a že mají pocit, že jsme nějaká jako abstraktní entita, která existuje na webu, ale která pro ně nepředstavuje nikoho, komu by mohli zavolat, s kým by se mohli sejít, kdo by mohl vysvětlit nějaký problém. Takže když tomu médiu prostě někdo potom napíše, vy tady máte chybu, ten demagog v tomhle neměl pravdu, tak oni mají pocit, že nemají komu zavolat, protože ty lidi neznají. Ale tím, že vytvoříte nějaký pozitivní vztah, což je na to je výborný tvrdoň, protože chodí hodně na pivo, tak má jako daleko větší, tak získáváte daleko větší prostupnost i prostě do národních, velkých národních médií. Ten přístup je často hrozně neformální. Tiskové zprávy potom bez tohohle vůbec nefungovaly. Jakože nám to skoro nikdo nepřebral. Zpravidla jenom v těch obdobích, kdy byly fakt nejzajímavější jogdy, prostě bylo to jedno zajímavé téma, to byly ty prezidentské volby. A taky jsme se zkoušeli dělat nějaký fact-check naživo, kdybychom my sami jako oslovili čtenáře a řekli, pojďte se podívat, prostě jak to vyřování probíhá a pojďte se dívat, jak to jako co ten člověk říká prostě v dané chvíli, jestli to je pravda nebo ne. A tam se ukázalo, že nejsme schopni přitáhnout ty lidi přímo a že ta strašně jako náročná práce, která spočívá v tom, že jste někde vzhůru v noci, když nějaká debata, a ještě potom pár hodin, abyste to ověřovali co nejrychleji, jde prakticky vníveč. Že ta největší mediální postupnost je skutečně v tom, že vás nějaké médium tu věc převezme, ať už přímo do textu, nebo do zpravodajského portálu, nebo na sociálních sítích. Ten benefit toho té medializace se potom projevil i v tom, že jsme daleko jednodušeji oslovovali donory. Je spousta lidí, kteří nejenom že mají práci zdarma, ale jsou ochotní nám dát peníze. Což nevím, jestli z toho tvrdon žije, ale myslím, že většinu svého příjmu z toho má. Je to, dá se z toho prostě nějakým způsobem i pro toho aspoň jednoho člověka vyžít. A nevím, jestli platíme Honzovi Martinkovi za zprávu webu, ale doufám, že jo. Takže i ty technické náklady toho projektu, nebo technické požadavky toho projektu se dají zajistit z peněz donorů. A to i tehdy, když nám prostě nevyjdou žádné grantové projekty. A to díky té medializaci, to díky prostě tomu, že jsme byli vidět. Jo, a to je nějak Hugo Zinsky ahoj nebo něco podobného. Dobře, no, tak to bylo všechno, co mě napadlo k tomu demagogu. Teď je asi prostor pro vaše dotazy. Tak se ptejte. Jo, a musíte mít ten mikrofon. Jo? Ale tak nejsou hloupé dotazy. Nebo to zhodnotíme potom. Jak to funguje? Jo, OK. Já jsem se chtěl zeptat, jestli jste se někdy neobávali toho, že budete jako středem pozornosti těch médií, ale v tom jako špatném slova smyslu, že prostě s vás budou snažit nějak odstranit nebo něco takového, nějak diskreditovat a tak.
Jo, no my jsme naštěstí malý cíl na to, aby někdo měl nějaký zájem nebo zájem. Benefit z toho, že napíše zprávu o tom, že nějaký stážista demagogů byl ve politické straně. Je velká část těch lidí, kteří jsou aktivní takhle v té neziskovce, je zároveň nějak participuje v politice. Takže máme lidi, co jsou ve straně zelených, lidi, co byli v idealistech a tak dále. A nějaké topkaře a podobně, ale nemáme žádné komunisty třeba. Takže někdo by mohl říct, no podívejte se, to jsou mladí lidi, kteří jsou pravicoví nebo já nevím jací, liberální. Ale vzhledem k tomu, že ti analytici jako takový prostě nejsou zajímavé persony, nejsou nějaké celebrity, tak to vůbec nemá žádný dopad. Jo? Jako jasně, nějací ti komentátoři na Facebooku nám to jako řeknou, jo, a na white media, jednou prolezli facebookové stránky všech našich analytiků a dali nás na nějaký ten seznam, což bylo cool, ale jen jako nějaký jako větší dopad to nikdy nemělo. Díky. No, další dotazy? Tak já děkuji za pozornost. A jenom dodám, kdybyste se chtěli zapojit do projektu Demagog.cz, tak napište mail na info@demagog.cz a podívejte se na ten web samozřejmě, demagog.cz.